Ahoj párce, já vás zdravím u nového videa. A dneska to bude teda vyloženě video na přání, protože jste si na Patreonu, nebo jeden člověk na Patreonu mě poprosil do zprávy, jestli bych nemohl udělat detailnější jako video o tom, jak jsem lakoval tím sprayem, že by jsem to hodil, že do toho plánuje jít. Takže zase není to profesionální návod tohle, ale je to tak, jak to dělám já, jak se mi to osvědčilo dělat nejlíp. Zkusím vám říct nějakých pár základních jako takových mých typů, čemu se vyvarovat, protože se mi stalo pár věcí, že jsem to musel celý prostě udělat komplet znova několikrát a pak jsem se dobral k tomu, co šlo nejlíp. Takže tady třeba je to dělaný, jako, nebo bude to dělaný do přefuku, což s tím nemám úplně tolik zkušeností, takže to bude taková druhá premiéra. Takže to mám takhle připravený, nebudu říkat, jak to připravovat, tomu jsme se věnovali minule. Prostě plníč, vybrousit, osmistovka, tisícovka pod vodou a pak na to lakovat. Odmastit samozřejmě, pak k tomu jsou takovýhle antistatický útěrky, takže i těma jsem to dělal, jako by tam nebyl, nebo aby tam bylo co nejmíň prachu, ne aby tam nebyl prach, ale co nejmíň prachu. Protože samozřejmě tady prostě vidíte, jaký tady mám podmínky. Takže další věc tady připravená v plníči takhle. Tenhle ten se bude lakovat komplet celý, ale nejdřív, vždycky když to lakuju takhle, tak si to opřu a udělám si ty vnitřky takhle. To jsou ty, co nejsou tak pohledový, protože pak se přímo soustředím potom už jenom na tu prostřední stranu. Takže to, co tady všechno vlastně začnu tady odsaď, bude takhle, takhle, takhle a bude to. Takže jak jsem říkal, budu to tady mít takhle, tady na těch jakoby kozách. To jsou moje jako lakovací nebo přípravný ty, jo. Jsem to dělal nárazníky teda. Ale dám si to takhle, aby to bylo svislé, aby tím sprejem nejel takhle dolů. Jo, to je blbost, protože pak to plive prostě a není to hezký. Takže vždycky ho držet takhle vodorovně. Minule mi bylo vytýkáno, že to nedělám dlouhejma, táhlejma tahama, jo. Nevím, prostě dělám to vždycky tak, jak to dělám těma krátkýma, že to tam jakoby dostříknu. To prostě nejde asi popsat nějak, to uvidíte, já si dám GoPro na hlavu a uvidíte to, jako jak já to dělám. Osvědčilo se mi to asi nejvíc než ty dlouhý tahy, já nevím, vždycky to je tak jako různý si myslím, jako úplně nemám vyloženě, jako že bych dělal krátký nebo dlouhý, jo. Tam hodně mi to vyčítal, že nedělám dlouhý táhlý tahy jako tou pistolí, jenomže prostě to je to jináčí ten spray, jo. Ale dá se tím sprayem se dá udělat opravdu hodně, jako jo, dobrý výsledek. Ale chce to vědět prostě, kolik tam toho dávat, nedělat to po velkých vrstvách nebo takhle, nedávat tam toho fakt hodně, jenom to nejdřív poprášit. Tu první vrstvu vyloženě fakt jenom trošku popráším, nedávám tam takovou vrstvu jako nějakou obrovskou, jenom to popráším, nechám to zaschnout, potom dám další, potom další a tři si myslím, že stačí toho, když vám to dobře se zakreje. Čemu se vyvarovat, tak je nějaký ty podklady. Ne všechny ty barvy spolu jako sedějí, jo. Jakože se vám může stát to, že se vám to zvedne. To se mi několikrát stalo. Třeba podklad jako antikorozní základ to byl od od body a reagovalo to s tím jako špatně, jo. Přitom to mělo být jako přelakovatelné. Takže pozor na tady to. Tomu se jako vyvarujte, pořádně si přečtěte, co tam budete nejdřív dávat. Aby se vám to pak nekrabacelo a tak. Jinak jsem si nechal namíchat prostě barvu přímo, co jsem měl tady namíchanou, takže v který mám tu kapotu, tak jsem si nechal namíchat úplně stejnou. Otázka je, jestli je to trefený nebo ne, protože mám dojem, že zrovna tady ten blatník byl stříkaný. Takže uvidíme, co to bude, proto to jde do přefuku i je blbost lakovat tohle, když vlastně potřebuje jenom ten předek, že? Takže tady do tohohle z toho se to pak dá i jako rozleštit, jo, furt. Takže nechat se namíchat barvu správnou. Potom si nechávám míchat, nekupuju ty už s tím tužidlem, nechávám se je namíchat. Bezbarvý lak s tužidlem, normálně se nechám namíchat. Vydrží to zhruba 2 dny, jo, takže do 2 dnů to spotřebovat, jinak vám to potom zatvrdne. Což není úplně dobrý, pak to fluše vyloženě, jako ono to z toho stříká, ale fluše to, takže pozor na to. A potom samozřejmě leštění, to už jsme si vysvětlovali taky několikrát, takže teď půjde jenom vyloženě o to,
lakování, takže pustíme se do té první vrstvy, já si tady zkusím tady do toho přefuku jenom poprášit to samý tamhle, takže jdeme do toho. První vrstvu teda máme za sebou a mohli jste si všimnout, že jsem si měnil tu trysku, jo. A tady to je tryska na těch sprejích, která má velký rozptyl. Na tom taky docela záleží, to jsem zapomněl říct. A tady to jsou ty, co tam jsou dodávaný, prodávají různý trysky. Není to ze standardního spreje, kde je to takový bodový, jo, takový ten rozstřih. Takže tohle je vyloženě jako dělá to jako podobný tvar té pistole. Co dělá, takže to má široký rozptyl a je to jakoby do tý. Opravdu jsem to jenom poprášil takhle. Můžete tady vidět ten přechod, furt jde vidět. Dáme druhou vrstvu a uvidíme, co to udělá. Doporučuji mít to ve větraném prostoru, já tady mám tady zaplej větrák. A rychle tady odsaž vždycky vypadnou pryč, protože toho se nadechat úplně nechcete. A tady mi to trošku spadlo. Musím tady přilepit, je značně neprofesionální. Tak. No, tady máme tadyhle tu vnitřní stranu krásně, takže dáme druhou vrstvu. No a uvidíme, co to udělá. Opravdu malý vrstvy, nic velkýho, jenom lehce poprášit a dost a jít pryč, hele, a nenadechat se toho hlavně. Tak, teďko přichází ten největší challenge a to je ten komplet celý blatník. Budu začínat od zhora, ale můžete si všimnout, že tady dole, tady jsem vystříkal prostě zbytek toho spreje předchozího. A tady si můžete všimnout, že mi to prostě skápu, jo. Takže bacha, pak to prská ke konci, takže tady mi to úplně tolik jako nevadí, protože tady stejně je široký nárazník, takže tady to vidět nebude, takže to mi je jedno. Tak nějak to řešit nebudu. Ale horší by to bylo, kdyby to skáplo někde tady, takže fakt opatrně s tím. Jinak tady si můžeme všimnout, že krásně to je jako slitý, ta barva. Tady máme tohle, no, takže zbývá tohle, nechat to pořádně prosknout, vždycky tak půl hodinky mezi tím nechávám. To vše, takže to se dávám GoPro na hravu, vemu si tady stoličku a udělám vršek opatrně, no, takže pozor, fakt to plivá.
Takže tady si můžete všimnout jako celku neprofesionální práce, ale to se všechno schová. Tím, že je tam malá vrstva, tak se to dá schovat. I tady prostě není to všechno zakrytý, jenom takový poprach. Takže teďko poprach. Dáme teďko teda druhou vrstvu. Tak jak mi to flusalo tady, já musím jenom rychle, abych tady odsaď šel. Vzal jsem si papír takhle pod to a vidíte, že mi to flusalo tady na to, takže je dobrý si to zablokovat prostě tím, když jste takhle v tom úhlu a musíte si to trošku naklonit, tak tadyhle s tím si pomoct, aby vám to prostě, ty kaňky, aby vám nelítaly na ten blatník, nebo to, co lakujete přímo, takže to je taková vychytávka zase lunchy, no. Takže já jdu tady odsaď rychle, protože tady jsem nedal prostě back, jo. Takže výsledek vypadá takhle, tohle je zatím teda jenom barva. Krásně se to slilo a potom, když to budem dávat ten lak, což bude za pár hodin, tak si to vem tady těma... Já to vždycky zapomenu. Tady těma stěrkama, které jsou jakoby antistatický. A setřem to tím, aby tam nebyl ten prach a dáme bezbarvej lak. Myslím si, že to vypadá zatím velice dobře. Snad tady z vrchu, jo, vypadá to, že jo. Takže ta metalická barva vždycky je matná, takže to se nelekejte. Hlavně si nezapomeňte vystříkat i tady lens ty bočnice tady a potom tady. Takže to máme připravený, necháme to pořádně vyschnout. No a já si myslím, že tak za 3 hodiny, 4 třeba, je tady, já nevím, 25 stupňů, prostě možná víc. Takže to stačí vyschnout, jako nedávali jsme tam takový velký vrstvy, takže se to může potom zalejt tím lakem. Takže dáme první vrstvu, nechám to přes noc vyschnout pořádně, protože pak se nám taky může stát, když to nebude pořádně vyschlý ten lak a dáte druhou vrstvu, tak se vám tam může zvednout. To už se mi taky stalo, nebo vám to sjede, jakoby ta barva, což vůbec není dobrý. A museli byste to potom dělat znova, takže na tohle si dávat bacha, pořádně to nechat vždycky prosknout, protože já to dělám tady vevnitř, ne venku v garáži tady, protože tam by to prostě sklo daleko jako delší dobu, takže to dělám tady, tím vím, že to stačí vytvrdnout pořádně. Tak teďko nastává ta nejtěžší chvíle a jako nejzásadnější v tom, že se to může jednoduše jako všechno pokazit, jo, to, co jsme doteďka udělali. Co se týká té přípravy, toho lakování tou barvou, tak jak si můžete všimnout, jsou tady prostě ty částečky toho prachu, tak k tomu slouží takováhle ta antistatická utěrka, tím to zetřu. Paní mi nabízela jako tlustší od 3M, ale to jsem si říkal, že až moc profesionální, to jako nepotřebuji, takže jsem vzal tady tu za 15. No a tady to vypadá jako velice dobře.
musím říct, jsem zvědavý, co to udělá s tím lakem, jo. Opravdu bacha na to. Tady možná si myslím, že ještě dám trošku barvy, tady takhle to líznu jenom na pleš. Jo, nahoru. Ale myslím si, že by to šlo asi i rovno ještě. No. Uvidíme, uvidíme, hele. Zase tak profi, zase tak nádherný to být prostě nemůže, že jo, asi. Takže to tím setřu jenom. No a pořádně promícháme lak, bezbarvej, s tužidlem, aby nám to pořádně vytvrdlo. Dáme první vrstvu, jenom to tak popráši, nedávám tam takovou velkou, dáme 3 vrstvy laku. Postupně to i zítra nechám zase vytvrdnout a potom večer zase dám 3. vrstvu. Takže jsou takovýhle 3 fáze, které dělám, no a uvidíme, jak nám to půjde. Tak já vám ještě v rychlosti, jenom než tady odsaď vypadnu, protože tady je fakt hrozně. Tady jsem to ještě dostříkával, protože tady jsem měl lehký kanky, takže měnil jsem si tu trysku, to jste si mohli všimnout. A vypadá to líp. Pak si chce s tím pohrát a co vám sedne líp, co víc. Tady jde vidět, že tady je lehký pomeranč, ale toho se vůbec nelekejte. Jelikož přijdou 3 vrstvy, budeme mít čas si to krásně pod vodou zbrousit a rozleštit, takže zatím to vypadá velice dobře. A já tady odsaď prostě jdu pryč, už to tady nechám, zapnul jsem větráky a tady se nedá vůbec dýchat. Díky, že jste se koukali, sledujte Coolnu na Instagramu, mě sledujte na Instagramu a těším se na vás příště, samozřejmě dejte mi vědět do komentářů, jestli jste to zkoušeli nebo to zkusíte. Dá se to udělat fakt hezky, záleží na tom, na té přípravě hlavně. Takže to bylo takový asi nejzásadnější, byl to fakt de facto krok po kroku, jak se to má dělat. Takže do skeců, mějte se hezky, zase příští týden, mějte se hezky, ahoj.